Vážená paní ředitelko, profesoři, milí studenti a rodiče, srdečně vás všechny vítám na předávání maturitních vysvědčení. I přes situaci, která stále ještě trvá, jsme se rozhodli uspořádat krátký program pro vás, naše absolventy, abychom se s vámi rozloučili aspoň trochu slavnostnější cestou. Jako první bychom vám rádi zaspívali písničku Š-š-š ze známého filmu Rebelové a poté zaprosíme do tvorby Austriana Vance Joye. Šepotám.
Asi si moc vás nepamatuje první den ve školce, ale jsem si jistá, že vaši rodiče mají tento den v živé paměti, kdy věděli, že své děti poprvé posílají do světa. Podle Roberta Fulgema se člověk všechno potřebné naučí právě v mateřské škole. A holky vám teď pár z těch teda připomenou v jeho životním krédu. Poté bych požádal o slovo paní ředitelku. Následujícím přednesem bychom se s vámi rozloučili a popřáli vám mnoho štěstí v životě, ať se vám splní vše, co se budete přát. O mnoho let jsem se vždycky na jaře rozhodl, že se píšu svá osobní přesvědčení. Takové krédo? Krédo. Když jsem byl mladší, zabíral můj seznam několik stránek. Snažil jsem se nic nevynechat, zabrousil jsem do všeho. Připomínalo to soudní spis, jako by slova mohla vyřešit všechny rozpory smyslu bytí. Každým rokem je krédo stále kratší. Někdy je cynické, někdy komické, jindy laskavé, ale stále na něm pracuji. Nedávno jsem si přecevzal, že své krédo zjednoduším tak, aby se mi vešlo na jednu stránku. Plně si uvědomuji, jak je toto přecevzetí naivně idealistické. Že bych měl být stručnější, mě napadlo u benzínové pumpy. Naplnil jsem nádrž svého starouška super skvělou, vysokooktanovou šťávu. Ta rachotina se s tím ale neviděla rady a běhla jí z toho mráz po zádech. Na každé křižovatce se prskala a při jízdě z kopce se ozývalo říhání. Chápal jsem to. Mému mozku a mojí duši se občas stane něco podobného. Přesycení informacemi a po zádech mi pak běhá existenciální mráz. Prskám na každé křižovatce života, kde se musím nějak rozhodnout. A buď toho vím příliš, nebo naopak málo. Zmapovaný život není žádná legrace. Tehdy jsem pochopil, že všechno to, co potřebuji znát, ke smysluplnému životu bytí, už znám. A znám to už velice, velice dlouho. A ani to není až tak složité, ale žít podle toho... To už je něco jiného, že? Tohle je tedy moje krédo. Všechno, co opravdu potřebuji znát, o tom, jak žít, co dělat a jak vůbec být, jsem se naučil v mateřské školce. Moudrost na mě nečekala na vrcholu hory zvané postgraduál, ale na pískovišti v nedělní škole. Tohle jsem se tam naučil. O všechno se rozděl. Hraj fér, nikoho nebij. Vracej věci tam, kde jsi je našel. Uklízej po sobě. Neber si nic, co ti nepatří. Když někomu ublížíš, řekni promiň. Před jídlem si umyj ruce. Splachuj. Teplé koláčky a studené mléko ti udělají dobře. Žij vyrovnaně. Trochu se uč a trochu přemýšlej. A každý den trochu kresli a maluj a tancuj si a hraj si a pracuj. Každý den po obědě si zbřímni. Když vyrazíš do města, dávej pozor na auta. Chytni někoho za ruku a drž se s ostatními pohromadě. Nepřestávej žasnout. Vzpomeň si na semínko v plastikovém kelíku. Kořínky míří dolů a rostlinka stoupá vzhůru a nikdo vlastně neví proč a jak. Ale my všichni jsme takoví. Zlaté rybičky, křečci, bílé myšky a dokonce i semínko v plastovém kelíku. Všichni umřou. My také. A vzpomeň si na dětské obrázkové knížky a na první slovo, které se naučil. Největší slovo ze všech. Dívej se! Tak než mi stihnete utéct, prosím, děkuji. Děkuji, děkuji, chtěla jsem vám už minule poděkovat, ale vy jste mi Takže dobrý den, dovolte mi, abych i já vás přivítala na dnešním předávání, slavnostním předávání maturitních vysvědčení. Když jsem měla dneska do práce, tak jsem přemýšlela nad tím, jak ten život utíká a jak se všechno mění. A uvědomila jsem si, že už nic nebude tak jako dřív, až odejde tady ta vaše třída. Já jsem vás sice nikdy neučila, ale
přesto jste lidé, kteří ve mně zanechali hlubokou stopu. Abych to ještě uvedla na pravou míru, tak když jsem jela v tom autě, tak jsem si říkala, nikdy nemám ve zvyku si své vystoupení připravovat. Vždycky jenom v hlavě si řeknu, co vlastně bych těm lidem chtěla říct. A každý rok jsem to měla jednoduché, protože jsem měla výborného předřečníka. Vždycky jsem měla někoho, kdo ať pronesl, ať to byla proza, nebo to byla báseň, tak já jsem věděla, že vždycky v tom najdu něco nového, i přesto, že ji znám. Že se toho budu moct chytit a že pak rozvinu jenom to, co Nike přede mnou řekla. A já jsem zjistila, že tady dneska Nike mluvit nebude. A teď jsem si říkala, jako, co já vlastně tady budu dělat, čí myšlenku rozvinu. Ale to je právě krásné na tom životě a na té naší pedagogické práci, že lidé odcházejí a noví studenti přicházejí. A když jsem dneska slyšela, jak krásně citují základní krédo lidského života, tak jsem si říkala, já vlastně nemám co dodat, teď je to všechno pravda. Ale protože jsem filozof, a to vy víte, tak mi nezbývá, než připomenout jedno krédo, kterým se snažím řídit já. Chovej se vždycky tak, jak chceš, aby se jiní chovali k tobě. A já si myslím, že když bychom všichni podle toho žili, tak by to bylo úžasné. Já bych vám chtěla všem poblahopřát, protože jste, vaše třída dopadla úžasně. 20 vyznamenání, 8 prospělo a jenom jeden neprospěl. Vy sami máte asi nějaké pocity. Někteří si myslíte, že jste to zvládli dobře, přestože jste se připravovali méně. Někteří jste se naopak připravovali hodně a máte pocit, že to nedopadlo úplně tak, jak byste chtěli, ale to je ten život. Takhle to bude. Vy si myslíte, že to, čím jste prošli, je nějaká životní zkouška. My všichni, jak jsme tady, my starší, my víme, že to je první zkouška, ale stoprocentně neposlední. Že ty právě životní zkoušky vás teprve budou čekat. Takže já vám děkuji, že jste studovali na naší škole, že jste ji krásně reprezentovali a já si myslím, že za těch 8 let můžu říct s čistým svědomím, že ano. Chtěla bych vám popřát do vašeho života hodně zdraví, štěstí, úspěchů jak v práci, tak v osobním životě, protože pro každého z nás štěstí znamená něco jiného. Pro někoho to znamená úspěch v práci, pro někoho to znamená bohatství, pro někoho to znamená mít zdravé a krásné děti. Takže ještě jednou blahopřeji a chtěla bych poděkovat vám, rodičům, a vy na to nezapomínejte, že vždycky za váma stál někdo, kdo byl vaší oporou a snažte se, aby i v dalším životě jste po boku někoho takového měli. Můžeme říct z vlastní zkušenosti, že je to krásné mít vždycky někoho po boku a že ten život se pak žije mnohem lépe. Tak, děkuji a předám slovo paní profesorce Třídní. Já už si přece jenom připravím, abych něco nezapomněla, co jim chci říct důležitého. Takže vážená paní ředitelko, vážení rodiče, milí kolegové, studenti a hosté. Dnes se tady setkáváme, abychom společně udělali pomyslnou tečku za 8letým studiem třídy Oktávy V. Dovolím si kratičké ohlédnutí. Všichni dobře víme, že k učení jste měli ještě rezervy. A já, rodiče i ostatní učitelé, jsme se z vás stále snažili vydolovat maximum, leč mnohdy marně. Ale i přes veškeré překážky, které jste museli během celého studia překonávat, obzvláště poslední rok, 20 z vás ukončilo oktávu s vyznamenáním, z toho 6 studentů s průměrem 1,5. I během distanční výuky jste se účastnili různých soutěží a aktivit. Proto paní ředitelka udělila tento rok 6 pochval ředitelky školy, a já jednu pochvalu třídního učitele. Co se týká ústních maturitních zkoušek, tak byly taženy otázky z 13 různých předmětů. Nejvíce studentů maturovalo z jazyka anglického, a to 14. Nejčastěji taženou otázkou byla otázka číslo 15. Z toho Berunka si ji vytáhla dvakrát. Tak celkem bylo uděleno 43 jedniček, 15 dvojek, 6 trojek, a 1 čtyřka.
20 studentů složilo maturitní zkoušku s vyznamenáním. Jsem na vás opravdu pyšná, jak jste tuto zkoušku dospělosti zvládli. Ale než na studijní výsledky budu vzpomínat hlavně na váš jedinečný humor, sportovní a hudební zapálení, soudržnost a především na skvělé výlety, které byly bezproblémové, plné pohody, sportu, veselí a přátelských debat. Proto mě moc mrzí, že náš poslední rok jsme toho společně stráveného času moc neměli. 8 let je dlouhá doba a musím se přiznat, že jste mi všichni přirostli k srdci. Chtěla bych také poděkovat vašim rodičům za to, že vám byli celou dobu studia oporou, za skvělou spolupráci a ochotu kdykoliv pomoci. Moc si toho vážím. Děkuji. A na závěr bych vám chtěla popřát, ať jste přijatí na vaši vysněnou vysokou školu, ať vám ve studiu hladce, ať vám v životě vše vychází a hlavně, ať jste zdraví a šťastní. Budeme moc rádi, pokud se k nám budete vracet, protože jste už navždy součástí naší gymnaziální rodiny. Tak a nyní přistoupíme k tomu nejdůležitějšímu, proč tady jsme, takže k předávání vysvědčení.